Pane Dolejší, můžeme s vámi chvilku mluvit? Už mluvíte. A nemůže přijít jenom do mé gestolu? No to ne, protože to, co vás potřebujeme poprosit, je tak trochu tajný. Tak já vám svatbu neosvědčím a do trojky jak nejdu. Nejde ani o jedno. Poslouchám. Potřebujeme sehnat pár spolehlivých lidí, který nic nevykecají. K čemu? Třeba s něčím pomoct. Dobře, tak to mi stačí, víc už neříkejte, já nejsem ten pravý. Proč ne? Protože tady potřebuji vydržet mi s nima, že jo? Jo, a hlavně s Lídou, co? S Lídou taky. Ale u nás celá vesnice trochu špatně nese, že si ještě pánovo pustila tady mladýmu. Ale to není pravda. Vyleme, to je zbytečný. Není to zbytečný. Všichni věříte nějakým nesmyslům, ale to, co dělal Štěpán, vás vůbec nezajímá. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.